Tak, krásný večer a ještě jednou pěkný, ať už se na to díváte kdykoliv, den, ráno, prostě kdykoliv, kdy uznáte za vhodné. V této chvíli je večer 19.30 a začínají 19. dýchánky, takže dýchánky s číslem 19, už 19, 19 různých vlastně témat, které vlastně na té cestě k sobě jsou možné k vyřešení a k tomu, aby se nám tak jako nějak dělo v životě lépe. Dneska to bude na téma, jak se zbavit závislostí. Takové jako super téma, prostě záležitost, která myslím si, že se týká téměř každého a téměř nikdo si s tím neví rady. Jo? Tak jako děje se. Takže já jenom se na začátek zeptám, samozřejmě vás všechny vítám, takže ahoj prostě jednoduše všem. Jestli mě slyšíte a vidíte, tak prostě nás jenom napište, slyším, vidím něco, čekneme to, ověříme, že prostě, že to všechno fičí a můžeme na to. Já zatím, než napíšete, tak se představím. Ti, co mě neznáte, tak mě jmenuje Rostislav Václavek, jsem zakladatelem projektu a holistického přístupu k sobě pět pilířů zdraví, skrze funkční dýchání, otužování, mentální pohodu, fyzické zdraví, práce s fasciemi a pátý pilíř vyvážená strava, práce s půsty, odšťavňování zeleniny a takové ty jednoduché principy našich babiček. Střídmost, skromnost, selskost, různorodost a sezónnost, lokálnost, prostě a jednoduše tak, ať to jako člověk v tom osvobození, nikoli omezování se, tak nějak chápe a je mu v tom dobře. Ještě bych dodal, že jsem certifikovaný instruktor metodiky Buteyko, tedy systému zdravého dýchání pro astmatiky, alergiky a lidi dušné a certifikovaný master instruktor systému Oxygen Advantage, což je funkční systém zdravého funkčního dýchání pro sportovce, pro atlety, pro lidi, kteří se pohybují ve vysokohorském prostoru díky vlastně snížené saturaci vzduchu, tak aby vlastně mohli díky tomu, jak pracují se saturací vnitřní, fungovat daleko efektivněji, nevylučovat tolik kyseliny mléčné a prostě jednodušeji se okysličovali tam, kde je to potřeba a ku prospěchu. Na druhé straně chci jasně sdělit, že nejsem lékař a že všechny vlastně informace, které tak nějak jako sám žiju, tak nějak v té zkušenosti předávám dál, nechci nikomu pomoct. Chci a mým cílem je, aby se lidi pomáhali sami. Je to jediná věc, která mi vlastně v životě pomohla. A když se tak jako nějak to v tom jednoduchém principu poznání toho těla, že je to nejlepší produkt světa, to tělo naše samotné jenom zanedbáváme, nevšímáme si ho a pořád jenom máme tendenci ho hodnotit skrze vlastní mysl, což bude právě dneska velikým aha momentem v podstatě toho vysílání, na téma, jak se zbavit závislostí, kdy vlastně naše mysl tam hraje prostě ten prim, hraje tam jako toho šílence prostě v nás, který nám jasně říká, že to jako, no, si může vykládat prostě, takže to buď odsoudí, že jo, na mě strana týká prostě a zajde se tam zpátky k tomu cigárku nebo vínku, nebo na druhou stranu prostě já to nezvládnu, prostě to je strašně těžké prostě a jako je to silnější než já a zůstane u toho cukříku, že jo, nebo třeba u partnera prostě, na kterém je člověk nějakým způsobem závislý, netuší to, místo toho, aby žil svůj život, tak vlastně žije ten partnerův, prostě rozdal by se a nechápe, proč vlastně by to nemělo být jako, nebo mohlo být třeba jinak. Takže toto všechno má jednu společnou, takovou velkou jednu společnou vlastně věc, kterou dneska probereme a obsah vysílání je tedy, co je to závislost, ať už je to na cukru, na mobilu, na kávě, na partnerovi, prostě na alkoholu, na drogách, je to úplně jako principiálně je to jedno, stejně jako na sexu. Jo, to dopaminové centrum tam funguje v chemické reakci naprosto zhodně a je to prostě jako věc, která jako když se opravdu uchopí pro normálního selský uvažujícího člověka trošku jinak, než jenom ze stránky, jakože se o tom bude mluvit, a sáhodlouze prostě rozebírat a složitě prostě hledat nějaké jako koncepty řešení a pokud možno desítky sezení a tak dále, no tak se jako ve své podstatě nic nevyřeší, protože se pořád všechno jenom řeší. Jo? Takže já jsem jako toho názoru, že když se jako uvolní stavidla, odstaví se mysl na chvíli nabok a dá se prostě tak jako průhled té moudrosti tomu tělu, tak ono to jako tak nějak začne jako stejně jako dýchání, že jo, nedělá vaše mysl, nebo kdyby dělala, tak by na to za chvíli zapomněla, vy byste umřeli, tak naštěstí to dělá naše tělo, daleko inteligentnější, moudřejší forma bytí
a my tomu jenom můžeme přihlížet, stejně jako srdeční tep, stejně jako trávení, vylučování, nic z toho nedělá naše mysl, protože prostě jednoduše by, jako to byla katastrofa, kdyby se o to měla starat při těch 70 tisících myšlenkách denně. Takže samozřejmě je nutno prostě zvážit, zda má mysl, které dávám takový důraz, je to, co by mě mělo v životě vést, a hlavně si zvědomit to, kam mě to vede a jakým způsobem prostě je tu změnu možné učinit. Na začátek nicméně vám ještě musím sdělit tři důležité věci, které souvisí teďka samozřejmě s nějakým jako objemem, který nastal jemně po Dušika, u Jardy Duška, a vysvětlit vlastně věci, které jsou s tím spojené. Takže jenom velmi krátce, protože nám píšete ohledně nějakých věcí, které máme, a já jenom vysvětlím, jak se to vlastně u nás koná. 95% všeho je zdarma k dispozici prostě všude. Na YouTube kanále, na webu 5pz.cz, na našich uzavřených skupinách Zdravé dýchání, Butejko, Oxygen Advantage a 5 pilíří zdraví. Stejně jako na facebookové stránce 5 pilířů zdraví, kde vlastně je také možné se s informacím dostat. 5% zhruba toho, co vlastně konáme, je spoplatněno nějakým způsobem pro ty, kteří nemají prostor, nemají čas na to, aby vlastně kvanta videí prostě prozkoumávala a řešila a tak jako poznávala, a samozřejmě pro ty je možnost se třeba s námi vidět na semináři Rusava. Bohužel ten přesah obrovský vlastně vašeho zájmu nás překvapil a všechny Rusavy kompletně jsou prostě pryč. Jo? Vlastně únorovák, na kterou se jede teďka v pátek, březnová, dubnová i květnová, prostě všechny jsou prostě vyobjednány takzvaně, protože je to jenom pro 22 lidí na verzi z muzikoterapie a pro 26 lidí na verzi bez, specializovaná na dechové techniky, práci s myslí a otužování ponorem, jak na vzduchu, Butejko a Oxygen Advantage techniky, tak jsme vlastně se jednoduše domluvili, protože nám píšete, a abyste nemuseli psát, abyste nemuseli řešit, tak já jsem dneska volal s majitelkou vlastně centra One Center na Rusavě, kde jsme domluvili nějaké možnosti, a pro vás, já to tu jenom zmíním, ať nemusíte psát, je tady odkaz 5pz.cz/rusava/zájemci. Tady na tom odkaze se naprosto úplně nezávazně můžete jenom zaregistrovat. V případě, že máte zájem o Rusavy, ať nám nepíšete prostě jako bokem, tady na tom jediném odkaze je možné se zaregistrovat. A v případě, že se uvolní nějaký termín, budete první, kteří se to dozví, a na mail vám pošleme vlastně potom tu informaci o tom, kdy se ten třídenní seminář Cestou k sobě, jak je nazván, tak kdy vlastně se na něj můžete dostat, protože omlouváme se velmi, není možné prostě teďka vůbec jako víc říct časově, co se týče, nebo množstevně, co se týče toho zájmu. Takže na tomto odkaze se můžete zaregistrovat, jednoduše je to nezávazná registrace, nic tam neplatíte, nic neřešíte, prostě je to jenom o tom, že v případě, že dojde k tomu, že budou zveřejněny další termíny Rusa, tedy třídenních seminářů Cestou k sobě, tak vy budete, kteří se zaregistrujete, ti první, kterým vlastně ten odkaz dojde, a v případě, že by prostě jako byl ještě zájem nějaký navíc, a tak se to dá potom do skupiny, ale na tento odkaz to bude primárně, takže to jenom, ať víte, co se týče vlastně toho prvního. Druhý dotaz, který tam se pohyboval, a to je otázka miniskupin, navyšování KP, tedy kontrolní pauzy, specializace, je uzavřená miniskupina, prostě jednoduše v této chvíli jako není možné do toho vstoupit, a proto já potom do facebookové skupiny Zdravé dýchání Butejko Oxygen Advantage jenom vyhlásím prostě během příštího týdne pravděpodobně nějaký termín, který bude možný a kde vlastně to bude možnost realizovat. Nicméně mraky informací opravdu máte v těch videích, v těch návodech, prostě je toho spousta, opravdu jenom je dobré si sednout a v klidu posedět, stejně jako máte možnost potom, dejme to, mít komplexních návodů na našich stránkách. Takže to je druhá informace. Třetí informace, a souvisí to i s těma závislostma, jak se zbavit závislostí, je tady obrovská vlastně, obrovský zájem o půsty v souvislostech, protože jsme ho vlastně skončili, byl to program, který se končil teďka v pondělí, 21-denní program půsty v souvislostech za 21 dní, kterého se účastnilo 280 lidí, bylo to neuvěřitelná energie, bylo to prostě naprosto neuvěřitelná záležitost a hlavně bylo neuvěřitelné, co to s těmi lidmi udělalo.
Máme asi jako fakt desítky až stovky vlastně jako žádostí o to, jako kdy se bude program opakovat, jakým způsobem a tak dále. Uděláme to jednoduše zase. Nebudeme teďka vyhlašovat prostě nic. Já dám jenom zítra do skupiny Pět pilířů zdraví příspěvek s nějakými prožitky lidí, kteří to vlastně prožili. Oni si tam k tomu třeba řeknou i své. Nějakým způsobem prostě to třeba prostě budou mít prostor okomentovat. A kdo bude chtít nezávazně, tak tam napíše prostě jenom pod ten příspěvek, že třeba o ten program má zájem. A to je na jednom místě, to není na 20 tisících místech. A na tom místě prostě, když napíšete ano, tak až se bude program otevírat, což plánujeme pravděpodobně díky tomu obrovskému zájmu někdy v květnu, to vidím jako realizovatelné, tak bychom zase vám jako prvním poslali prostě jako tu informaci o tom, že se to otevírá, ale to uvidíte zítra. Takže to jenom prosím vás nepište, vůbec není potřeba, já to tam dám do skupiny Pěti pilířů zdraví, budete tam mít zítra a bude mít tam možnost toho řešení. Takže toto k tomu, to jsou ty tři věci a dárek obrovský, luxusní, perfektní, bombastický, protože jste psali, že nemůžete se dívat na internetu třeba, blbě vám prostě funguje přijímač nebo nějakým způsobem nemůžete sledovat to vysílání nebo vám blbne signál, tak jsme vymysleli, že vám uděláme audio nahrávky a budete to mít zadarmo k dispozici ke stažení. Vymyslíme jenom systém, jak to udělat prostě, Peťka to postupně dá dohromady, jak bude čas. A budete to mít jako takové, teď se tomu moderně říká podcasty. Jo, podcasty, prostě prdy podcast, prostě je to normální audio nahrávka, kterou můžete offline mít kdekoliv, prostě si to prdnete do ucha. A můžete si ty dýchánky nebo další vlastně věci, které tam dáme naposlouchat. A nemusíte být připojeni, nemusíte tam sedět někde a čekat na to, že ten signál bude takový nebo makový. Takže to ještě k tomu. A předposlední ponory, obrovská otázka, taktéž ponory, prosím vás, vůbec nedomlouvám nějak specificky, vystřelím to do skupiny, jak to vyjde, prvních pět lidí, co se tam nažene, tak jedeme. Jo, prostě jsou to věci, kdy neplánuju, neřeším to prostě jako nějak jako systematicky, jako že bych jako toto dělala, to tehdy a prostě domlouval to. Ptáte se prostě, kdy, jak na individuální ponor, jednoduše, jak se to vystřelí do skupiny, prvních pět lidí, co tam prostě na to přijde, tak protože to dělám jenom pro pět lidí, protože méně je více, tak v tomto ohledu prostě to tam bude. Jo? Takže k tomu. Obsah vysílání. Dneska jsem tedy sdělil. Je to vysílání na to, jak se zbavit závislosti a můžeme tedy začít. Protože k tomu objemu na tom začátku, který jsme jako nás opravdu překvapil s Peťkou, tak jak jsme říkali, že vlastně je to směr ven a že opravdu nikomu nechceme pomoct, jenom to přání je, aby si lidé pomáhali sami, proto je to všechno venku, ty informace a k dispozici, ale rozumím tomu, že ten prostor a čas k tomu strávený není úplně ideální, stejně jako sezení prostě u videa, že jo? A proto vás vyzývám, každopádně pokažete věci, seberte se a běžte okamžitě prostě aplikovat ty věci prostě jako v lásce, v prostě pozornosti sobě, to začnete dělat. Protože závislost, co to teda je? Závislost, jenom pro vaši informaci, vlastně i já jsem kdysi, ať si nehraju prostě na chytrého, nebo na nějakého vylečeného, nebo já nevím, jakékoliv věci další. Já jsem kdysi kouřil, pil jsem alkohol, měl jsem rád sladké, měl jsem problémy prostě jako s tím, že jsem měl potřebu pořád mít pravdu, pořád jsem se hádal, pořád jsem se dohadoval s někým, řešil jsem prostě věci agresivně, protože jsem měl tu potřebu samozřejmě obhájit jako tu svoji pozici, což v principu té závislosti vlastně i na vlastním egu, což je nejhorší závislost, kterou člověk má a vůbec nikdo se o ní nebaví. Jo? Vůbec nikdo ji neřeší. Všichni řeší vlastně závislosti na vnějších jako subjektech, na vnějších vlastně věcech. Tam prostě jako mám problém se závislostí na cigárku, že tam mám problém se závislostí na alkoholu, tam mám problém se závislostí prostě na cukříku a tak dále, ale nikdo si vlastně nezvědomí, kde je ten zakopaný pes, kde je vlastně ten for vlastně toho všeho. A to je přímá závislost na vlastním egu. Ego je to taková jako naše, taková jako svině, jo, když to jako fakt jako zjednoduším, tak je to opravdu něco neuvěřitelného, co nás na jedné straně v principu růstu a toho, jak ta společnost je postavená, může posouvat k nějakým ctižádostem, k nějakým cílevědomostem, k nějakým výkonům, k nějakým cílům, k nějakým prostě vrcholům,
A samozřejmě v tomto případě, v případě, že je to cíl toho člověka a je plnohodnotně s tím stotožněn a nese si i tímto pozitivním směrem ega prostě jako všechno to, co s tím souvisí, i dopad na rovnováhu organismu, tak je všechno OK. Bohužel to, co se tam děje, je super záležitost, kdy mysl, jak už jsme se bavili xkrát, si začíná hrát s člověkem velmi zajímavou hru o stotožnění a závislost si tam na tom hraje to nejlepší game. Jestliže já se stotožním, vysvětlím teďka ten logický postup, jo? Všichni ví, že a ve veškeré seberozvojové literatuře je napsáno, že pokud dělám nějakou věc 21 dní po sobě, prostě tak ta věc prostě samozřejmě nějakým způsobem mě posune. Vznikne z ní návyk, vznikne z ní prostě nový rituál, stane se to mou součástí charakteru. Přesně, je to přesně tak. Proto i naše programy, které třeba teďka ten poslední pustí v souvislostech za 21 dní, kde vlastně se dohromady poskládalo vlastně redukce méně více pusty, redukované dýchání, vztah k sobě, funkční meditace s napojením na chemické reakce organismu. A toto všechno něco vytvoří za těch 21 dní a ti lidé se opravdu prostě sami sebou začnou měnit. Ne někým jiným, ne někým jiným, ale sami sebou. Ale teďka ta druhá stránka věci. Jestliže svou mysl ne 21 dní, ale dekády používám způsobem, který je naprosto disharmonický, který je naprosto dishomeostatický, tedy znerovnovážňující mě, protože vyžaduju pořád nějaký výkon, pořád nějaké hodnocení, pořád nějakou analýzu, pořád nějaké srovnávání, pořád nějakou kontrolu, tak na druhé straně mi to samozřejmě při těchto režimech práce s tou myslí, a teďka ona má dennodenně zhruba kolem 70 tisíc myšlenek, jo? Máme. A vytvářím tam návyk, naprosto neuvěřitelný návyk na sobě samém a vlastních myšlenkách. Na vlastním egu. Závislost na tom, že pokud se nějak vlastně zakotvím v tom myšlenkovém procesu, tak je mi z něho potom velmi špatně, je možné z něho odejít. A teď jak to souvisí vlastně s těmi ostatními věcmi. Jestliže v tom egu, v tom svém vlastním prostředí vnitřním, se necítím dobře, jestliže prostě jako tam pořád někoho hodnotím, jestliže tam pořád vevnitř někoho kritizuju, jestliže pořád mám potřebu být lepší, protože se nejsem dost dobrý, pořád prostě jako se potřebuju posouvat, že jo? Přece jako nestojí to prostě za moc, pořád prostě jako tam mám potřebu jako to vyhodnocovat a říct, no ale jako zítra to bude o něco lepší, zítra to bude prostě jako budu prostě jako, jo, zase tam prostě jako budu mít třeba rychleji to uběhnu, nebo lépe to udělám. Já to můžu dělat dvěma způsoby. Můžu to dělat v uvolnění a jenom to pozorovat, anebo to můžu dělat v presu a stresu a hodnotit to. A to jsou dvě základní vlastně oddělené celky, které, když já pochopím, jak ten princip pracuje, tak najednou, když já se totiž v sobě necítím dobře, chybí sebeláska, chybí sebeúcta, protože už tam je jenom ten kritik. Už tam je jenom ten sebekritik. A teďka prostě jako všichni mají nějaké metody. Jo, všichni prostě a teďka metoda taková, a teď se budete čistit, celý život prostě jako budete jako vyhledávat. Já to jako neháním, jenom prostě jako tomu nerozumím. Když reálně existuje tělo i dech v přítomnosti, tak proč bych pořád měl chodit do minulosti a pořád prostě něco čistil do nekonečna? Jestliže chápu a zvědomím si, že prostě jako moje tělo fyzické někdy umře, ale moje tělo vnitřní, které tady prostě jako vědomé, prostě jako je pořád to vědomí té přírody, čehokoliv je tady furt, prostě to je jako, žijeme jenom, my si myslíme, že žijeme někde jinde, všichni ostatní v přírodě ví, že žijeme jenom v teď a na hodinách je pořád teď, ale my tam máme prostě 1 hodina, 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, tak jsme si to jako udělali, máme čas, máme dny v týdnu, že jo, máme víkend, máme pracovní den, kdy pracujeme, kdy vlastně máme odpočívat, to nám někdo určil, a potom ještě lépe v práci nám někdo určil, kdy máme jít do roboty a kdy prostě jako máme jako ležet, nebo si máme zajet na dovolenou, že nám dají jako milostivě prostě nějakou dobu na to, abychom si odpočali, než zase prostě jako tam budeme pracovat. Stejně jako nám někdo určil, že máme oběd, snídaní a večeři, prostě jo, věci, které se pojmenují a najednou teďka jako takhle přece jsou. Jenomže oni takhle jenom proto, že někdo nějak řekl, že jsou, neznamená, že tak být musí.
nebo že to je prostě jako pro toho člověka fajn, nebo že mu to vyhovuje. Stejně tak, jako ta jeho mysl, která vlastně, s kterou on se stotožnil, to, co jsme si říkali, že René Descartes prostě řekl cogito ergo sum, myslím tady jsem, a v tom stotožnění vlastně se najednou ztrácí to tělo úplně. A je tam jenom ta mysl. Je tam prostě už jenom ten hodnotitel. V podstatě toxikoma. Brutální vlastně jako destruktor toho vnitřního prostoru. A jelikož se nemám rád, jelikož prostě už tam mám jenom toho stresora, tak co udělám? Primárně se obrátím směrem ven a ve svém prostředí to, co mi bude prostě jako třeba to uvidím u svých rodičů, nebo to uvidím u svých kamarádů, nebo to uvidím u svých prostě známých, kdekoliv jinde, začnu brát v potaz něco, co mi naplní moji potřebu. Naplní mi vlastně tu chybějící sebelásku, sebeúctu, seberespekt, který tam chybí. Protože ta mysl, ta závislost vlastně samotného, mě samotného na mé mysli, na mém egu, je tak silná, že mě nepustí k tomu tělu, nepustí mě k moudrosti vlastně toho těla, k uvolnění, nedám mu pokoj, pořád ho hodnotí, místo toho, aby ho nechal být. A v ten moment prostě a jednoduše si přijdu na to, kudy může cesta vést. Jestliže si totiž vezmu v potaz, že cigareta nebo alkohol nebo partner, na kterém jsem prostě závislý, nějak, bez něho bych prostě umřel, co já budu dělat prostě, jako když jako odejde, co já budu mít za život, nebo už odešel a teďka já nemám žádný život, že je to závislost. Takže toto všechno, stejně jako cukr, jsou jenom spouštěče, je to chemická reakce, jo, představte si, že vaše tělo je oscilační křivka mánie a deprese. Vlastně máte nějaký nástup, manický, to je třeba bdění, a relaxační, to je spánek, jo? Když to vemu jako ta rovnovážná křivka života, prostě nádech, výdech, bdění, spánek, aktivita, relaxace. Ale my z toho, co se doplňuje a tvoří homeostázi, utvoříme protipol a jedeme prostě proti sobě a pořád výkon, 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 navyšuju. A samozřejmě k té rovnováze tudíž nikdy nemůže dojít, protože ta relaxace tam není. K uvolnění nedochází. To tělo najednou prostě nedojde vůbec do žádného odpočinku. Není možné vlastně jako pochopit, že když si zajdu domů a teďka si řeknu tak po práci, tak si lehnu, že, k televizi a na chvilku si zapnu něco a odpočívám. To není žádné odpočívání. To není žádný relax. To si nevěnujete čas. Ani trošku. To věnujete čas prostě jako tomu světu vně, těm dalším, těm jiným, kteří tvoří svůj svět. A to přiznání si té vlastní zodpovědnosti je jednoduché. Jestliže já pochopím, že je to dopaminová reakce, dopamin je prostě jednoduše, dopaminové centrum je centrum prostě potřeby, je to, jestliže vyžaduju, já nevím, zamilovanost, sex, cukr, prostě káva, jo, jako alkaloid, kofein, že jo, v ní. Všechno tady toto jsou stimulanty, stejně jako alkohol, toxin, stejně jako cigáro, nikotin, jo, stejně jako prostě spoustu jiných vlastně věcí, které vychylují tu normální vlastně křivku. A teďka si můžu vzít dvě roviny. První rovina mysli. Ty vole, to jsou zase keci. Bože svatý, vole, kde ono to chodí, jako. Tak to já poslouchat fakt nemusím. Seberu se, jdu zpátky, zapnu tu bednu, seriál, který funguje samozřejmě na principu opakování, takže vás učí, oni to ví. Ty neuromarketingové strategie pracují s opakováním, protože ví, že to ty lidi naučí a oni to spustí znova, ten seriál. A znova se podívají. Proto se dělají seriály na určitý počet dílů, proto se dělají ve stejnou dobu, protože samozřejmě ti tvůrci, stejně jako u jakýchkoliv jiných principů reklamy, ví a pracují s vaší pozorností. Odvádí vaši pozornost, cíleně odvádí vaši pozornost od vás samotných. Ten for spočívá v tom, že závislost je odvedení pozornosti někam jinam než na sebe. Je to jednoduché, vy prostě jednoduše nevědomně se díky vlastnímu sebekritikovi, díky vlastnímu egu dostáváte do situace, kdy ve vlastním životě jste na druhé koleji, nejste ti důležití, samozřejmě vám ještě v mládí jako někdo ještě jako nakukal, že vy nemusíte být přece důležití. Že je důležité se dělit, že je důležité sdílet, že není třeba být sobecký. Jenomže pruser je, že spousta lidí tady toto zamění za ztrátu sebeúcty, za ztrátu sebelásky, za ztrátu respektu vůči sobě samému.
vlastnímu prostoru, vlastnímu času, vlastnímu tělu, vlastnímu dechu a samozřejmě i vlastní mysli, protože ona není nic špatného, když ji používám jako nástroj a vědomě ji prostě začnu prostě utvářet jako formu nějaké cesty, jedné myšlenky, která mě prostě kotví a nějakým způsobem mě posouvá. Redukce, že jo, místo 70 001. Ale já se prostě mám potřebu pořád zabývat jako těma, a teď pardon za ten výraz, hovnama, které vlastně jako mi tam pořád běhají. Vůbec vlastně tam nejsem v té situaci, jenom ta mysl u té situace utváří ty destruktivní scénáře a to tělo jenom následuje. A ta závislost je tudíž, je to jenom informace. Je to informace, že vaše toto, ta oscilační křivka toho výkyvu manie deprese je tak vysoká, že vychyluje vaši pozornost pořád vlastně na to dopaminové centrum. A když to dopaminové centrum nemá ten stimul, tak samozřejmě okamžitě padá do té deprese. A díky tomu, že vy máte potřebu příště mít ještě větší stimul prostě proto, protože už jste si zvykli na tu úroveň nějakou toho stimulu, tak prostě o nějaký nanokruček se třeba ta závislost nebo ten destruktivní stav ještě zvýší. A samozřejmě ten dopamin už nestačí. A tak se vyžaduje prostě třeba adrenalin, že je adrenalinová reakce, jako adrenalinové prostě nějaké zážitky a ještě větší a ještě vymyslet a ještě šílenější, aby hlavně zapomněl na tu normálnost, aby hlavně zapomněl na tu starost o sebe sama a vychyloval prostě tu rovnováhu ještě dál. A samozřejmě je to možnost, je to jako těch možností je spousta. A pokud někoho prostě celoživotně jako nějakým způsobem to vychylování jako živí a nějak ho dobíjí, tak je to v pořádku a nic se neděje a pokud si to takhle prostě postaví, tak OK. Pokud ale žijeme jako v reálném a nějakém rozpoložení toho, co se vlastně ve společnosti děje, tak děje se to, že západní společnost kompletně celá je nemocná. Jako úplně, jako celek je úplně, jako stříklo té společnosti v bedně, regulérně. Všichni prostě mají potřebu mít pravdu, všichni mají potřebu prostě jako bojovat proti něčemu, včetně jako té situace, kterou teďka prostě jako všichni jako tak nějak jako zažíváme. Vytvořili se tábory a samozřejmě ta závislost na té potřebě vlastního ega mít pravdu tvoří ještě větší průser, jak celospolečenský, tak samozřejmě v těch životech těch jednotlivců a ten strach si tam prostě jako hledá ty svoje oběti prostě dál a dál. A závislost se dá měnit jednoduše. Dá se změnit jednoduše, ale jenom si musím přiznat jednu základní věc v životě. A to je, že převezmu, opravdu reálně převezmu zodpovědnost za to, jestli jsem schopen své tělo chvíli pozorovat. Nehodnotit ho. Jo? Vykašleme se prostě na hodnotící aspekty. Vykašleme se prostě na to, že jsem takový, makový, potřebuju být takový. Jo? Princip Ken Barbie. Jo? Jak jsme si prostě v pustech jsme vyřešili 90% závislostí. Prostě, jo? Třeba v tom programu jako, ti lidi jako najednou nechápali, že prostě nepotřebují uždíbovat někde, nepotřebují prostě zákuseček, nepotřebuje prostě jako si tam dát vínečko večer, že jako, jak je to možné. Nepotřebuju už řešit, jako prostě, že mám tady ten tučík prostě takový, protože pochopím, že se to vyřeší samo. To tělo si to prostě homeostaticky vyřeší samo, tak jak se vyřeší vlastně dýchání, když ho jenom naťuknu jako kapitán té lodi toho těla a dám mu jenom prostě správný povel, aby to podpalubí moje, to podvědomí, mělo program správný k tomu, aby chemickými reakcemi mě posouvalo prostě lépe. A skrze ty chemické reakce se potom utváří i jiné spektra mého vlastního bytí. Já nepotřebuji žádné duchovno k tomu, abych prostě jako se změnil. To duchovno přijde samo. To přijde s tím sebepoznáním. To přijde s tou sebeúctou. A já potom pochopím, když pomaličku, ale jistě, začnu vnímat tu pozornost sobě samému, že to cigáro prostě jednoduše do té huby už prostě nedám. Přestože jsem ho tam dával léta a pořád jsem hledal cestu, jako jaký prášek si mám ještě vzít, jakou žvíkačku si mám ještě vzít, za jakým odborníkem si mám ještě zajít, abych už to nevzal do té pusy. Stejně jako pochopím, že prostě když si zjistím, co v těle dělá alkohol, jakým způsobem reaguje, jak toxikuje vlastně mé orgány, jak ovlivňuje kvalitu mého dechu, protože alkoholí vydýchávám. Spousta lidí to netuší vlastně, co všechno ten alkohol prostě v krvi dělá. Stejně jako cukr. Když vlastně si na to přijdu, že chemická reakce cukru, teď se podržte, to je prostě bomba, to je naprosto jako genialita, kdy mě to zajímalo, já jsem 3/4 roku prostě jako fakt kolem tady toho běhal, nějakým způsobem se o to zajímal, prostě i z principu informací, protože mě to na tom začátku informativně zajímalo, než jsem přišel na to, že to není potřeba. A to je samozřejmě ta věc, kdy si to ego hledá, že jo, ještě to potřebuji vědět a to potřebuji vědět a to potřebuji vědět, nepotřebuji to vědět, jo, je to potom jednoduché, když přejde ta
znalostní rovina potom do té praxe a do té aplikace. Ale to, co se dělo u cukru, dělali se testy na myších, které byly drogově závislé, byly závislé na heroinu. Udělali vlastně testy na myši, které jsou závislé na heroinu. A dali jim těmto závislým myším dvě kupičky bílého prášku. Jeden byl heroin a druhý byl cukr. A hádejte, kterou tu kupičku toho vlastně z těch dvou si vzali. Byla to ta kupka cukru. Na základě vlastně tady těch jednoduchých pokusů na různých úrovních, já to neprodlužuju, bylo zjištěno, že cukr je daleko vyšší stimulant než heroin. Dopaminové centrum pracuje daleko vyšší, ve vyšší hloubce těch chemických reakcí v organismu a ten dopad díky tomu, že to opakujeme a máme ho tady celoročně a furt a všude a prostě nechápeme, že to není v pořádku a že by tam neměl mít co dělat prostě v tom těle, ale on tam furt je a pořád to tělo brutálně způsobem vychyluje a pořád ti lidi jsou víc a víc nemocní a pořád jako si myslí, že je to OK, že se nic neděje a že stačí zajít do posilovny. Prdlačku! Jak to funguje? Celý systém funguje takto. Jestliže já mám na jedné straně objem toho, co přijímám a není v pořádku, a na druhé straně mám systém, kterým to řeším pořád dokola, to znamená posilovna, tamto, ještě jako to bych měl dělat, jako abych to jako vyřešil, tady to, co si dělám pořád, tak není jednodušší tady toto, co si dělám, vzít, dát pryč, a tady toto už tam taky nepotřebuju. A najednou mi vznikne obrovský prostor, čas a hlavně obrovská sebehodnota, že si uvědomím, že toto ani toto není třeba. Nehledě na to, že toto i toto stojí obrovské prachy. Obrovské peníze vás to stojí. Obrovský čas vás to stojí. Obrovské úsilí vás to stojí. A neuvěřitelné zdraví vás to stojí. Proč bych to měl do háje dělat? Důvod. A teďka jak to zjistím, že jsem vlastně závislý? Jak zjistím já reálně, že jsem závislý? Jak si to přiznám? Protože bez toho přiznání si, že jsem závislý, nic nezmění. Bez toho, aniž bych prostě si přestal lhát do kapsy, tak prostě nezměním nic. A můžu se zase na to jenom vykašlat, otočit se, sednout si znovu prostě k tomu cigárku, nebo k té bedně, nebo k tomu zákusečku. Já neříkám, že je zákusek špatný, pro Boha svatého. Když si ho dáte prostě jednou za týden a systém prostě, kdy imunita musí být stimulována čas od času něčím neúplně zdravým, říkáme tomu junk food, nezdravé jídlo, ale prostě ten systém musí být prostě jako vyvážený, to znamená 20% toho prostě jako špatného a 80% prostě toho, co mi něco přináší, ve zdravé míře, v chování k sobě. A mám prostě jako systém, který funguje. A samozřejmě jde o snížení objemu u čehokoliv, takže ta redukce, ten systém méně je více, je nezbytný. To, že mám reálný problém, zjistím velmi jednoduše. Vemu si jakoukoliv věc, která mě v životě trápí. Zjistím prostě, na čem teda mohu být závislý. Protože video o straších, o úzkostech, o depresích, o stresu tady už máte. To jsme probírali, takže kdo prostě jako má tyto problémy, určitě si ho najděte, doporučuju vřele. Je tam vysvětlen jasný prostě jako problém i tohoto, ať se tady neptáte, protože toto video je o závislostech a o problematice s tím spojené. Tak jak přijdu na to, že jsem závislý, a jak z toho vlastně ven, jak se toho zbavíte závislosti. První věc je projít tou závislostí. To znamená, jestliže ji mám, tak si prostě opravdu 3 dny vezmu a jestli je to třeba mobil a chce mi někdo vykládat prostě, že není závislý prostě na mobilu, tak ho seberte, vypněte ho na 3 dny a uvidíte, co to s váma udělá. A v případě, to je třeba problém jako současných teenagerů nebo děcek, jsou úplně v lese, jsou už úplně jako, pardon za ten výraz, v prdeli, protože samozřejmě jsou tak neuromarketingově ovládání, jsou v podstatě z nich poloroboti. Jo, jsou to jako fakt jako ta stimulace, ta obrovská míra vlastně ovlivňování, říkáme tomu manipulace prostě, jako, že to není nic jiného, je už v podstatě v tom mozku tak zakotvena od toho maličkého děcka, že jako ta závislost je tam prostě brutalistní a ty děcka jsou schopni si něco udělat v momentě, kdy jim jako vemete ten přístroj nebo něco, na co jsou jako takhle závislí. Takže vy jako dospělí samozřejmě máte možnost to zjistit, protože ta závislost jako uvnitř nás je naší součástí v nějaké míře, protože vychyluje tu rovnováhu a my se necítíme dobře. A to, že zjistíte, že jste závislí, zjistíte, když se nějakým způsobem změní vaše hormonální nastavení,
tedy vaše nálada, vaše energie, vaše schopnost komunikace vůči sobě samému nebo okolí na 3 dny. Jinak komu se to prostě seká? Není to určitě můj problém, kdo tu píše třeba Fluxova Eva, je to pravděpodobně problém na vaší straně síly signálu, protože my tady máme optiku a je to opravdu čisté a mělo by to být bez problému. Nikdy se to tady nestalo a v záznamu potom uvidíte, že je to čistý záznam. Takže opravdu není to problém na naší straně. Jenom přijímače, tak ať víte. Takže je důležité si uvědomit a vyzkoušet to, že na 3 dny se odpojím od kávy. Na 3 dny se odpojím prostě od alkoholu. Na 3 dny se odpojím prostě od cigárka. Nebo od čehokoliv, co se mě týká a vyzkouším si to, co to se mnou dělá. Přiznám si to, konečně si to přiznám. Já totiž, když si to nepřiznám a když o tom budu mlet pantem, bez té reálné aplikace se opravdu, děcka, nic se nezmění, nic se nestane a stejně jako u toho dýchání, stejně jako u práce s myslí, stejně jako u práce s pohybem, kdy všichni mají tužbu, i sportovci, vlastně tam je vysoké ego toho výkonu, že jo. A když teďka vlastně člověk začíná pracovat s těmi sportovci a vlastně oni nechápou, že ten objem toho dechu je škodlivý. Nechápou, že si ubližují neuvěřitelným způsobem vlastně na výkonu. Na tom, že když vlastně ta hormonální reakce změní tu kvalitu té krve a nedokysličí se prostě ty nohy, nebude to lépe běhat, nebude prostě ta hlava zásobená lépe, nebude lépe fungovat, prostě jednoduše je to věc, která je daná. Zítra jedu na Vysočinu vlastně na kurz firemní stresových dechových technik, práce s manažery v jedné obrovské stavební vlastně firmě, kde se vlastně toto řeší na úrovni, kdy vlastně jako to odstoupení si od toho stresu nikdo nebere, jako všichni o tom melou, je na to spoustu školení a spoustu jako nějakých jako přiblblých jako speciálních jako záležitostí, ale nikdo nechápe, že je nutno začít u sebe a změnit ten přístup k sobě ve velmi jednoduché míře, ve velmi jednoduché míře v jednoduchých aspektech toho dne a stejně tak u té závislosti vy tam tu změnu musíte provést. Prostě musíte jít tam provést, protože, jak říká Albert Einstein, ještě jednou to zopakuje a tisíckrát to musí být zopakováno, že pokud v životě něco chceme změnit a necháme ty věci tak, jak jsou a myslíme si, že k něčemu dojde, tak jsme blázni, tak jsme blázni. Prostě já musím něco změnit v momentě, kdy potřebuju v tom životě, aby se to přetočilo nějakým způsobem a myslet si, že se můj život kvalitativně změní k něčemu jinému, bez toho, aniž bych si od té televize odsedl, aniž bych prostě jako si to vínko prostě přestal jako nějaký dárek, protože já si myslím, že to je v pořádku. Ta mysl to hodnotí, že se nic neděje. A pokud se nic neděje, tak je v pořádku, že vám ty 3 dny, které vlastně si to nedáte, nebo 4 dny, nespůsobí žádný problém. Nespůsobí vám vlastně jako žádnou újmu na vaší náladě, na vaší energii, nezmění vlastně váš tok energetický, nezmění vaše názory na tu situaci kolem, na vidění světa, že jo? Protože úhel pohledu není nic jiného. Máme vlastně potřebu pravdy, že jo? Všichni tak nějak jako pořád v té společnosti. A místo toho bych měl jako si začít jako uvědomovat, že pravda neexistuje jako taková, jako ten pojem, jako to slovo, ale existuje jenom spoustu úhlů pohledu. A v té toleranci vůči ostatním a jejich úhlů pohledu by mi mělo být právě jako, jak říká Mark Manson, u prdele, co si lidi myslí, protože jsou to jejich úhly pohledu. A stejně tak vaše teďka, když tady sedíme, vlastně obrazy třeba o mně nemají se mnou nic společného. Stejně jako já si můžu myslet něco o vás, ale s vámi to nemá nic společného. To je jenom můj obraz o vás. A většinou ten obraz vlastně náš o druhých lidech vypovídá o tom, co máme uvnitř. Takže ten problém je, že přestanu hodnotit, přestane mě zajímat to hodnocení a začnu pozorovat a vnímat svoje vlastní tělo. Vnímání závislosti skrze bolest, protože bolesti hlavy, které třeba přicházejí, nebo skrze další informace, které jsou možné, tak tady píše teďka jenom Jirka Vavrouš, a kde budete koukat na tyhle videa bez mobilu? Jirko, nikde, protože po tom videu se můžeš sebrat a začít aplikovat a už se tady vůbec nemusíš objevit. To je ten for právě, že mojí povinností vůbec, není vůbec nic, stejně jako řešit tvůj prostor v rámci jako toho, že to musíš poslouchat, nemusí nikdo nic. To je ten for spočívá v tom, že v momentě, kdy ty přijdeš na to v životě, že nemusíš, ale jenom můžeš, tak je to neuvěřitelně osvobozující místo toho, aby tě to omezovalo. Protože pokud tvoje mysl ti bude pořád nakukávat, že něco musíš,
tak vždycky to dělat přestaneš. Proto nefungují diety, proto nefungují krabičky, proto nefungují prostě žádné prostě programy nebo ultra zdravé prostě jako věci, protože vás to, tu mysl to integrálně nutí k tomu, aby to přestala dělat za chvíli, protože mě to omezuje, mě to prostě nebaví. Za druhé to přijde do nějaké rutiny, jo, prostě a jednoduše si na to zvyknu a není už to, co to bývalo, jo, stejně jako nějaká technika, už to prostě nepřináší, nemám z toho radost. Jak odejde radost, odejde smysl a samozřejmě ten člověk jako odchází zase k dalšímu, jsou to takzvaní permanentní hledači. Permanentně prostě mají potřebu najít něco, co je uspokojí, co uspokojí jejich potřeby, co uspokojí jejich prostě stav, co uspokojí jejich jakékoliv vlastně nutkání, nebo co uspokojí jejich náladu, co vlastně tak pojď, dej mi to a bav mě, jo, ten princip. Všichni prostě zapomněli v západní společnosti na to, že by se první měli zajímat o sebe oni sami. Protože přece vevnitř nikdo jiný než vy nežije. Nikdo o vás neví víc než vy sami, akorát, že na to prostě ti lidi prdí. Protože si prostě myslí, stejně jako dýchání, že je to automat, že prostě jako, no tak co, nádech, výdech a hotovo. Jenomže prostě dýchání jeho kvalita přináší naprosto, naprosto odlišný stav těla, naprosto odlišný stav energie, naprosto odlišný stav nálad a naprosto odlišný stav spánku a tím samozřejmě i daleko lepší způsob, jak trávit následující den. A proto, jestliže u závislosti vezmu v potaz, že je to pouhá informace, to není nic jiného. Stejně jako hlad, chlad a bolest, je to informace. Tělo vám dává nějakou informaci. Vy zjistíte těmi třemi dny, zda ta informace je reálná. To znamená, zjistím, že mám reálný problém. To je to, ta druhá část toho dnešního vysílání. Jak zjistím, že mám reálný problém? Prostě jednoduše 3 dny to vyzkouším, jestli ta daná věc opravdu je ve spektru mé závislosti, anebo je to jenom požitek, který si dám čas od času a nemám s tím problém. Srovnám. Dám si mrkev. Sežeru mrkev. 3 dny nebudu jíst. Budu mít jako z toho nějaký jako újmu. Budu na ní vzpomínat prostě a říkat si, ježiš kote, hej mi blbě, prostě už nemám mrkev, prostě bolí mě hlava, jako fakt nemůžu spát, prostě jako je to úplně katastrofa. Představa prostě tady toho je úplně scestná. Prostě těžko, jako najdete, jako může být jako nějaký člověk, který to i takhle má, ale bude to jako úplně nano piko objemu, jo. A když mě toto zaťuká v hlavě, že chemická reakce u mrkve prostě a jednoduše není, tudíž moje dopaminové centrum není sepnuto závislostním aktem na tuto činnost, pak zjistím, super, na mrkvi závislý nejsem, OK. Víme všichni, že teďka to je ad absurdum, že to vlastně vykládám jako ze strany s nadhledem, s takovým jako nadnesením té a odlehčením té situace. A všichni taky víte, co jsou třeba vaše formy závislosti, a taky prostě možná třeba víte, kolikrát už jste to zkoušeli, jakým způsobem jste zvnějšku řešili ten problém a kolikrát prostě už jste od něho odešli, od toho řešení a vrátili jste se takzvaným jojo efektem zase zpátky. Jojo efekt není problém váhy. Všichni chápou jojo efekt jako pro průser váhy. Jo. Proto prostě lidi tloustnou a hubnou a tloustnou a hubnou. Já jsem to měl taky. Já jsem měl 100 kilo, celou dobu jsem sportoval, box, bušil jsem do sebe a ještě víc a ještě to technika a ještě tam ty různé věci. A celou dobu prostě jako jsem s tím jako nemohl hnout i díky té svojí nemoci, kdy jsem bral obrovské množství těch piškotů a rohlíků, kdy jsem zajídal to obrovské množství draslíků. Objem, moc. Až jsem přestal tu váhu řešit. Až jsem dal možnost tomu tělu se prosadit. Až jsem ustoupil prostě od toho hodnocení té mysli a dal tomu tělu poprvé v životě pokoj. Nehodnotil ho, jaké je. Neříkal mu, jak stojí za hovno. A neříkal mu prostě, jako, co má ještě dělat, jakým způsobem, ale nechal ho v té volnosti, i v tom jemnosti toho dýchání, i v poznávání té studené vody, i v práci s tou myslí, prostě pomalu, pozvolna, kruček po kručku, bez očekávání, aby nepřišlo zklamání, že krásný to program, očekávám, zklamám toho, prostě potom někoho ještě zdrbu za to, však to nefunguje, ne? To jako dělám tady prostě jako a nefunguje to, co je za kravinu. Zazval někdo by myslel nějakou capinu a prostě jako to, jako mám, já mám dělat, jo? Nemusí dělat nikdo nic. Ten for je v tom, že v momentě, kdy já místo toho dělání v těch věcech reálně začnu být, jsem doma takzvaně, vrátím se do toho těla, jsem schopen i jako chlap
Naprosto v pohodě. A ještě zopakuju, já jsem velmi pragmatický člověk. Nejsem prostě jako někdo, kdo by jako měl nějaké jako tužby jít do nějakých jako velmi duchovních rovin. Potřebuju taky prostě jako nějaké důkazy na to, že v tom těle se opravdu něco děje a proto mě to baví. Ta chemie toho organismu i skrze to dýchání a všechny ty reakce, jeho otužování a práci s myslí nebo třeba s dechovými fúzemi. Prostě když si vyplavíte z šišníky mozkové DMT, dimetyltryptamin místo melatoninu a začnete pracovat s rozšířeným vědomím, jsou to věci, které jsou neuvěřitelné a to tělo to umí samo. Ono to umí za vás, jenom my to netušíme, stejně jako ten oxid dusnatý vůbec nevíme, k čemu nám tam je, nebo že tam vůbec je v paranasálních dutinách. Nebo v hladkém svalstvu kolem kapilárního systému. No prostě a jak nám poslouží a jak s ním funkčně zacházet. A tak všichni do sebe buší a bijou a i u toho otužování, i u toho myšlení, nebo nějaké jako směry, aby mě zase někdo nasměroval. Proč pro Boha pořád využívat nějakých koučů a nějakých lidí, když je možné si pomoct sami sebou? Proto jenom tady jsme kvůli tomu, že je opravdu možné využívat ten potenciál, obrovský potenciál toho těla jako nejlepšího produktu světa. Sebou samými, pomáhat si sebou samými a začít důvěřovat tomu tělu, že z něho prostě už ten popelák neudělám, protože si ho vážím. Proč bych do něho sypal prostě mraky, nikotinu a bordelu, když si ho vážím? Mě nepřesvědčí nikdo o tom, abych přestal do té doby, dokud si neuvědomím, že mám nějakou hodnotu, mám nějakou sebeúctu, mám nějaký self-respect prostě a mám nějakou prostě představu o tom, jak kvalitně může vypadat můj život, když se k sobě začnu nějak chovat. To, když se k sobě začnu chovat ve smyslu svého dýchání, zpomalení, trávení času v přírodě, i takové blbosti, jako je, že se třeba jsem schopen pohladit. Zkuste, chlapi třeba, ženy to samozřejmě nějakým způsobem umí, ale ženy zase žijou v takové tom sebeobětování pro druhé, ale pro chlapa pohladit se a říct si prostě, jako, že se jako mám rád, je nepředstavitelná věc. Říkám, ty vole, to jsme na nějakém zájezdu buzerantu nebo co. Jo? Ty odsudky, ty předsudky a různé vlastně věci tohoto typu jako naprosto devastujou uvolňující možnost práce s tělem. S tělem jako celkem, ne s fyzickým tělem jenom, ale s emočním tělem, s našimi náladami, s energetickým tělem, s prací s naší energií a únavou během dne, s naším spánkem a bděním, vnitřním tělem, to znamená tím, co nás vlastně utváří v tom vědomém já, v té přítomnosti a odpoutání se od těch budoucích prostě nějakých forem plánů a strachu nebo minulostních forem prostě nějakých jako vzpomínek permanentně a lítosti, jako jak by to mohlo být a je to jinak a jak jsem to mohl zvládnout, kdybych to tehdy udělal takhle, na to sral pes přece. Teď to je úplně jedno, jak bych to udělal. Je důležité, že teď jsem v nějaké situaci, protože pořád jsem jenom v teď. A v tom momentě, kdy si uvědomím, že jsem pořád jenom v teď, tak fakt ne na základě někoho, že mi bude prostě o tom vykládat, tak jak já už teďka tady prostě samozřejmě vykládám nějakou chvíli, ale jenom proto, abyste si to zvědomili, protože je to jednoduché. Ten princip je jednoduchý a věci, aby fungovaly, musí být jednoduché. Jestliže začnou být složité, tak je začne řešit mysl a je konec, je definitiva a jste zpátky na jojo zájezdě do pekla své vlastní toxické mysli. Je ten for v tom, že jojo efekt nemá ještě jednou nic společného s fyzickým tělem a s vahou. Jojo efekt je mentální záležitost vaší závislosti na vašem dopaminovém centru, na vašem vlastně návratu do toho v podstatě v úvozovkách nešťastného já. A proto je důležité si uvědomit, že nejlepší věc, kterou sobě můžete dát jako dar, je přehození pozornosti. Jak se tedy zbavit té závislosti? Jak si od ní odejít, od té závislosti? Jak si odejít od sebe sama ve smyslu té toxicity a ve smyslu té destrukce, kterou si nevědomě tvořím a ještě se za to devastuju, že nezvládám si od toho odejít? Jakým způsobem vlastně utvořit to v úvozovkách nové já? Ta tvorba je v podstatě zase snadná a je to v převedení té zodpovědnosti za prvé a pozornosti za druhé na sebe samého. Jestliže kdyby došlo k tomu, teď to uvedu jenom na svém příkladu, že bych se nedal bych si tu pozornost,
nezačal bych se věnovat prostě tomu, kdo opravdu jsem, jak se vevnitř cítím, co to vlastně znamená ta informace, že mi tam něco bolí, co znamená ta hypokalemie, že prostě mi přichází, že jsem najednou prostě, že ty ruce přestávají fungovat, že to způsobuje nějaký stav mé mysli, že to způsobuje prostě jako třeba přemíra z nějakého stresu vnitřního, který mám, nebo to, jak jím, že prostě jsem se ladoval jako způsobem, nebo jsem pil víno a nevěděl jsem, netušil jsem, že ta toxika, nebo ten mix vlastně toxinu, alkoholu a cukru v těle dělá naprosto šílenou vlastně disbalanci na úrovni vlastně draslíku a sodíku, ve smyslu draslíko-sodíkové pumpy v buňkách a že mi to devastuje. Stejně jako míra kortizolu v krvi vlastně a stresového chronického charakteru toho vlastního sebekritika, protože jsem měl pořád potřebu být lepší. Pořád jsem to chtěl někomu dokázat, pak jsem si dokonce přišel i na to k tomu, komu jsem to chtěl dokázat. A dostali jsme se vlastně v hlavě do takových rodinných vlastně jako vazeb, že do toho dítěte malého, který vlastně ten hodný kluk chtěl prostě ukázat, že jako tomu třeba tatínkovi, jako jak, jako co ještě dokázala, co by ještě dokázala. A ty zvědomění vlastně toho, že si tam na to přijdete, když zpomalíte a začnete si opravdu ten čas věnovat, tak si jednoduše přijdete i na to, odkud vlastně ta závislost přišla. A u všech lidí je to jedna a tatáž věc. Ta závislost vždycky přijde ve smyslu jakéhokoliv nedostatku sebelásky, sebeúcty a schopnosti věnovat pozornost sobě samým. Stejně tak potom přijde totiž moment, kdy ten člověk má velkou potřebu pomáhat druhým a je to takzvaná touha pomoci, aniž by prostě to dělal nezištně, ale aby to dělal vlastně zpětnovazebně. To znamená, ti lidi začnou pomáhat a začnou očekávat, že ta druhá strana to pro ně udělá taktéž. Je tam ten modus prostě toho programu podvědomého, že já ti jako pomůžu, tedy mám tu touhu pomoci a bylo by fajn, jako samozřejmě to jenom ta v té hlavě proběhne. Kdyby jako třeba to potom někdy přišlo jako zpátky, ono to nepřijde. A přichází ten program zklamání. A ta závislost vlastně jako na tom programu, který se opakuje pořád. A ten vesmír vám dává vědět, do prdele, udělej to jinak. A ty to pořád prostě děláš stejně. A pořád nevylezeš prostě jako z toho krysího závodu nebo z toho křečka prostě v tom kolečku. A pořád prostě neslyšíš, jsi hluchý, slepý, prostě vesmír ti jasně říká, máš to tady furt před sebou. Ten člověk ti pořád chodí, aby ti znova ukázal, že to je prostě blbě. Udělej to jinak. Máš tady tu situaci pořád před sebou. Pořád ti to ukazuju, pořád ti to opakuju, udělej to jinak a ty pořád prostě neslyšíš. Takže jestliže nezačneme poslouchat, nebudeme věnovat pozornost kvalitě tak jednoduchých věcí, jakým je naše tělo, začít k němu být v úctě a v respektu, v pomalosti, začít vlastně propojovat ten pohyb a dech. Začínat se zvědomovat v dechu, začínat se zvědomovat vlastně v práci se svojí myslí, tak převedení pozornosti na závislosti na něco jiného je jednoduché. Vy si zaměníte tu věc, cigáro, nebo alkohol, nebo zákuseček, nebo ranní kávičku, kterou zjistíte, že když 3 dny nemáte, tak jste v prdeli jak Baťa s dřevákama, prostě jako to říkáme na Ostravsku, tak v tom momentě, když si zvědomíte, že ten problém máte, protože já si to musím zvědomit, na tom si přijít, jo? Já si jako udělám ten, objevil jsem Ameriku, ty blaho, závislost, jako 3 dny prostě měl jsem změnu, jsem závislý, reálně, přiznám si to, OK, jsem závislý, jako nic se neděje, je to super, přišel jsem na to a v ten moment zaměníte jednu věc za druhou. Dysfunkční činnost, kterou provádíte sobě samé, po x let netušíc, že děláte nejsilnější možný návyk a závislost je pouze vaším učením, vy ten mozek učíte, je to neuroplastický orgán, vy ho učíte prostě, aby byl závislý, tak ho vlastně začnete učit, aby se stal prostě jednoduše operativcem něčeho jiného, jiné činnosti. Pokud budete mít spojenou cigaretu se stresem, nebo víno se stresem, nebo prostě cukr se stresem, se stresovou situací, tak si začněte hledat třeba dechovou techniku jednoduchou, který tam máme ve smyslu stresu, jakýkoliv situací mraky. Nebo nějakou prostě rostičku ráno místo kávy, nebo třeba studenou spršku, kterou tam taky můžete prostě najít ve videích nebo v návodu prostě, jak se začít otužovat. Nebo jakýmkoliv způsobem začít pracovat v souvislostech toho, co mi něco přinese reálně. A zapomenu na to, že nějaká závislost je. Já na to nezapomenu hned. Já udělám spoustu chyb. Já se k ní vrátím ještě xkrát, ale za tu dobu, co jsem si uvědomil, že párkrát jsem tu pozornost převedl k sobě a zvládl jsem to, tak tam roste ta míra té práce se sebou. Roste tam ta míra
té pozornosti sobě. Roste tam ta úcta k sobě, že opravdu jsem si ten čas na to našel a tehdy jsem místo toho cigárka šel prostě třeba a udělal si nějakou jednoduchou dechovou techniku na 2-3 minuty, místo 5 minut, které strávím na tom cigáru. Nebo, že místo toho, abych si dal před spáním vínko, tak jak jsem zvyklý a dělám to prostě často, tak si prostě jednoduše nadělím nějakou relaxační techniku, která mi pomůže funkčně usnout, která prostě mi zlepší ten spánek. Vím, že prostě mi to pomůže, ale já se musím odhodlat. Lenost a komfort zabíjí lidi. To je jednoduché. Není prostě žádný jako lék všeobecný na to zvenku, jak vylečit váš vnitřní prostor. Vy jste tím lékem. Vy jste ten lék, který to může udělat a který to jednoznačně může prostě jako dokázat na celý život. Ne na nějakou dobu, jo? To je zase taková chimera o tom, tak teďka na sobě budu pracovat a až mi bude jako dobře, no tak se na to zase můžu vykašlat, jo? Prvníci, krabičky, jo? Ale už se těším, ty bláho, až ten v té mysli je ten řízeček nebo ten zakuseček a já už principiálně se omezuju už jenom tím, že vlastně ta mysl je převedena do toho omezení. Teď přece ten princip by měl být zvrácen do toho, že já si přijdu vevnitř na to, tak jak já jsem si prostě přišel, že když jsem ten čas se sebou začal trávit, tak místo toho, aby byl nasraný na to, že jsem sám a že prostě jako v té samotě, co budu dělat, tak někomu zavolat, ne, jako prostě já zase vyplnit ten prostor, pokud možno něčím, tak jsem nikomu prostě nevolal. Začal jsem chápat, že mi bylo někde nahoře naděleno, jako v těch sračkách, v kterých jsem byl prostě ten čas pro sebe a začal jsem ho opravdu jako trávit funkčně se sebou, začal jsem prostě jako věřit tomu, že to má smysl, že moje tělo má nějakou hodnotu, měl bych se k němu začít nějak chovat, měl bych k němu jako mít úctu a respekt, protože mě nosí, protože se mnou dýchá, protože mi umožňuje tady být pro Boha, protože tráví, protože prostě bije mi tam nějaké srdíčko, nezastaví se jenom protože na něho myslím nebo nemyslím, funguje nezávazně na tom, jak funguje destruktivně moje mysl, si myslím, ale není to tak úplně pravda, protože samozřejmě i to, jak se sebou zacházím, tak má vliv na můj srdeční tep, na kvalitu mé krve, na míru mých hormonů v krvi a samozřejmě ta krev běhá po celém těle, 125 000 km kapilár mi tam prostě dělá buď bordel, anebo mi tam dělá prostě homeostatickou rovnováhu a formu vlastně toho, jak si ten život dělat prostě jiným, ale všichni mají potřebu pořád hledat něco venku, nenajdou to nikdy, to se nestane. K tomu nedojde, je to stejné, jak hledat ideální místo prostě jako na život. Jo, zajet si prostě, já nevím, tam ještě, poznat ještě tamty krajiny. A všichni lidé, kteří delší dobu cestovali, tak u všech najdete stejný příběh. Všichni to přestali dělat a všichni se těšili vlastně jako na to, že si přišli vlastně na těch cestách, že doma je tam, kde vlastně bydlí a konečně objevili vlastně to svoje tělo jako svůj domov. A že je úplně jedno, kde jste, když vlastně jako si přijdete na to, že v tom vlastním těle jste prostě doma a začnete žít v přítomnosti, přestanete prostě jako fakt myslet pořád na to, co bude a co bylo a v těch straších a v tady těch věcech a závislostích a úzkostech a depresích a začnete si v úctě a v lásce a v opravdu, teďka to nemyslím v žádném případě v nějaké ezorovině, ať se zase jako nepochopíme, že tady je jako někdo mluví o lásce. Co je problém na lásce? Jo? Co je za problém na lásce? Je to nejkrásnější záležitost světa. Co se týče zrození, vzniká prostě z lásky, to dítě je prostě projevem lásky, ono se projevuje jako láska, jako důvěra k sobě, naprosto intuitivně jako ví, co má dělat, my ho prostě od toho odvádíme. Radost tam nemá prostě jako opačný element, ale je to prostě jako ta přirozenost sama. Takže na tom prostě nic špatného není. Jenom odsouzení naší mysli a intelektu, který vlastně nás jako utváří v té mysli, má pořád potřebu vidět třeba studie a důkazy, tak jak já jsem si prošel prostě jako tím, já jsem za to zase na druhou stranu rád, protože třeba ty mezinárodní certifikace na Oxygen Advantage a Buteyko mi dali možnost prostoupit do těch chemických reakcí v míře nebývalé, jako uchopit si ten vnitřní prostor a skrze to, jak to dýchání funguje, potom opravdu začít zkoumat v reálu a v té aplikaci to, co se děje. Takže i vám, já vám prostě přeju, aby vaše závislosti se staly jenom informací, kterou vy jste dekodovali, dešifrovali, objevili, spozorovali, přestali ji hodnotit a přesouvali pozornost nikoli na ten problém, nikoli na to cigáro, ať už v dobrém nebo špatném,
nikoli na ten zákusek, nebo na to víno, nebo na toho partnera, ať už v dobrém nebo špatném, prostě jednoduše pořád to tam mít, ale přesouvali pozornost na sebe a na to, co pro sebe můžu udělat tak, funkčně, tak, abych nestrádal energeticky, zdravotně, duševně, mentálně, kvalitativně na životě jako celku. A tudíž potom cíl ztrácí hodnotu, protože cíl je najednou celý váš život a stává se z něj ta cesta. A tam se dostáváme do toho klišé, že cesta je cíl. To je prostě najednou for, kdy ten cíl nepotřebujete, protože ta kvalita toho života se vám stane vlastně tím cílem a začne vám to dávat smysl. Protože se v něm najednou cítíte lépe, víte, že jste to udělali vy. Vy jste to dokázali, vaši hlavu samozřejmě to zvedne a ten projev, který vlastně nějakým způsobem je navenek, vevnitř, začne fungovat i ve vztazích prostě, začne se projevovat na tom, že spousta lidí prostě vám odejde ze života, protože jako energetičtí vysavači už nebudou mít prostě jako možnost s váma závislostně pracovat. A samozřejmě se ten prostor začne čistit a díky tomu, že ta sebeláska, ta sebeúcta a ten self-respect tam začne prostě fungovat uvnitř, tak se začnou samozřejmě čistit i ty věci závislostních aktů na věcech zvenčí. Je to věc, která prostě je opravdu velmi jednoduchá, když si ji člověk dovolí ve svém vlastním životě udělat a zkusí to, neodsoudí to, neřekne, ty vole, to jako, taky už to bylo. Jasně, takých tu bude spoustu, ale do té doby, dokud to ty sám neuděláš, nebo ty sama neuděláš a neskusíš si tím projít a nezjistíš, co je tvou závislostí, neskusíš si 3 dny, neskusíš si zaměnit pozornost od jednoho problému, který máš, k něčemu druhému funkčnímu, zaměnit ten nefunkční za funkční nástroj, tak samozřejmě nic změnit nemůže. Nemůže, protože přesvědčeného nepřesvědčíš. A já nikoho nikdy přesvědčovat už nebudu. Ve svém životě už nikdy nebudu páchat dobro. To už nedopustím prostě sám sobě, natož někomu druhému. A proto, jestliže toto v životě pochopím, tak taky pochopím, že já se musím ve svém vlastním životě začít starat o sebe, nejenom o druhé, ale o sebe. A to ne starat jako o to, jako, co ještě mám udělat, a co mám ještě zařídit a kam mám ještě jít, ale pochopit, že aktivita na jedné straně, kterou po sobě pořád chci, i skrze tu kritiku, musí být dorovnána funkční relaxací. Ne relaxací u televize, ne relaxací u kradení si času, ale funkční relaxací věnování si času. A ten cíl je potom vlastně ta homeostáze, ta, která vlastně jako mě dostává do středu svého vlastního zájmu, do středobodu svého vlastního světa a života. A ne jakože najednou řeknu všem, seru na vás, prostě jako já jsem důležitý a změním to na sobectví a změním to na izolaci. Já se přece nebudu izolovat. Ten další for, který tam nastává, že v momentě, kdy já prostě jako cítím to naplnění energetické ve svém vlastním životě, tak můžu naprosto v pohodě, naprosto bez jakýchkoliv očekávání, bez jakýchkoliv zpětnovazebných věcí, bez jakýchkoliv posudků a odsudků směřovat tu energii ven, protože jsem takzvaně prostě jako energeticky dostatečně nabil té energie, že z toho přebytku prostě můžu začít dávat. A ten for prostě potom je, že to okolí tím může být nějak ovlivněno. A tady já vidím tu cestu, jak lze měnit situaci ve společnosti skrze sebe sama, jak se potom vlastně jako mění u těch příběhů těch lidí skrze jejich těla, jejich moudrost, jejich schopnosti, jejich posuny, ne moje. To, já nejsem vůbec důležitý. Nikdo vlastně v tomto ohledu by neměl mít právo radit nebo jako být tady nějakým konkurentem, nějakým lékařům, jako jo, jak si někdo řekne, no, co tam zase kecá a tak dále. Já nejsem lékař, ani nemám právo na to prostě někomu radit, já jenom říkám svou vlastní zkušenost a to, co v tom životě v jednoduchosti pomohlo mi, a kdo si co z toho vezme, je jeho věc a jeho příběh a je to tak v pořádku. A když si z toho nikdo nic nevezme, tak je to taky v pořádku. A když si prostě jako má potřebu to řešit jako poslem, tak je to taky v pořádku. Cest je tisíce. Já jsem jenom prostě z mého úhlu pohledu našel jednu z těch nejjednodušších, od které se spousta lidí odklonilo a je to obrovská škoda, protože návrat k sobě, schopnostem vlastního těla, mysli a dechu a propojení vlastně s přírodou a uchopení těch vazeb, tak jak si uvědomíte, že bez stromu nemůžete přece dýchat, ne? Když tvoří kyslík a vy ho dýcháte. Bez řek přece nemůžete pít, ne? Když je tam v nich voda a vy pijete. Tak tam pochopíte, že nejste žádný izolovaný subjekt nebo objekt, že nejste prostě jako důležitější než ta příroda, nebo prostě máte to jinak než ostatní.
Když jsme všichni prostě jako tady v tomhle tak jako trošku na jedné lodi a je dobré takhle jako funkčně nad tím začít přemýšlet. A to nemusí jako člověk být nějaký jako jo, v systému nějakého duchovna nebo ezoteriky. Teď to je selský rozum pro Boha, to je logika. Teď to je práce prostě s chemií organismu. Hormony, nálady není nic jiného než chemie. Láska, v principu zamilovanost teda, nebo závislost není nic jiného než chemie. Já změním chemickou reakci, dysfunkce na funkci. Změním prostě jako hormonální nastavení, přenastavím to, tak jak u dýchání. Jo? Je to stejný princip vlastně, já jenom prostě pracuju s tím neuroendokrino-imunitním systémem, s tím nervovým prostě jako buď disbalancí nebo balancí, s endokriním, tedy hormony, které mi tam buď ladí nebo neladí, a samozřejmě imunitou, která buď funguje nebo nefunguje. A ta imunita není vůbec jenom fyzická. Imunita je duševní, prostě je to rovina toho, v jakém stavu se nacházím. A pokud duševně nejsem zdrav, tak samozřejmě to tělo strádá. Příčina je v háji, důsledek je ještě ve větším. Sebeláska není, sebeúcta, seberespekt, tak to tělo samozřejmě prostě půjde do té závislosti, bude to hledat venku. Začněte se zabývat prostě sebou samými a začněte prostě jako krásným způsobem tvořit svou vlastní realitu bez potřeby čehokoliv zvenčí. Je to největší krása, je to největší nadhra a nemá konce. To objevování sebe sama nemá konce. Je to nejlepší dovolená vašeho života. Nepotřebujete na žádné Maledivy. Cesta do sebe sama je to prostě jako nejkrásnější záležitost, která, když člověk otevře tu možnost, vykašle se na vlastní mysl a otevře si možnost vlastně jako vejít funkčně do vlastního těla, do jeho moudrosti, otevře mu možnost bez hodnocení začít opravdu provádět v dobrém pro něho to, co potřebuje, tak se to neskutečným způsobem vrátí, neskutečným způsobem vás to uvolní, neskutečným způsobem to člověka osvobodí a bez očekávání začne jenom tvořit, pozorovat a žít prostě jako opravdu ve větší radosti. A to není o tom mít zase nějakou prostě mánii a vystřelit někdo do vrchu a jako dělat jako, že haha, jsem super happy a všechno je prostě růžové a paráda, bomba, ale je to o té normálnosti, je to o obyčejnosti, o žití v jednoduchosti a ve smyslu pozornosti sobě samém. To je prostě to, co mi v pěti pilířích zdraví dává smysl. Pět pilířů zdraví není žádný výmysl. Je to věc, kterou já jsem jenom díky tomu, co se mi událo, co jsem vlastně jako sám sobě dělal, tak tyto věci, které vlastně to jenom vytvořily, jsem pojmenoval. Dal jsem tomu jenom název, protože to prostě jako utvořilo moji realitu, která mi změnila život. Rok a půl to bylo zdarma, úplně prostě jenom jako věc, kterou jsem měl potřebu v té přebytku energie sdílet směrem ven. A spousta lidí vlastně přicházelo si pomáhat sebou samými a začalo jim to dávat smysl. A proto vlastně se to tvoří jenom dál a já tomu nechávám jenom volný průchod. Na nikoho netlačím. Nikdy nebudu nikomu říkat prostě kupte si tady toto, je to výborné. Já jenom prostě jako sdělím, že je možnost se třeba účastnit nějakého programu, abychom my s Peťkou nemuseli uvažovat nad tím, kolik stojí prostě jako chleba zítra, nebo jestli budu mít na nájem, a aby ten projekt mohl mít prostě energii úplně v normálním flow, proto 5% těch věcí, které děláme, je spoplatněno a 95% prostě je všechno zdarma. Všechno máte všude prostě k dispozici a vemte si to prostě a užijte to ke svému vlastnímu užitku a v principech svých vlastních životů, tvorby a toho, že nikomu není třeba pomáhat, ale je třeba začít si pomáhat sám. To je ten for, který se tam může udít. Takže mějte se krásně. Nezapomeňte, že opravdu je radost dělat radost. Já tady ještě přečtu. Přimluvil bych si o nějakou sumarizaci, vlastně mluvím o konkrétních postupech ve videích, ale hledat v té přemíře materiálu, kde většinu času zabírá stejná omáčka, je nelehké. Ve skupině Butejko je za spousta videí bez názvu, nic ve zlém, a třeba kdybych si koupil letos, nesetkám se tam zase se spoustou balastu dokola omílených slov. For je v tom, že buď si, je to stejně jako s knihou, jo? Já můžu brát knížku jako balast spousty slov. A proto ji prostě jako můžu do nekonečna číst a můžu vlastně jako přečíst miliony knížek jako denodenně. Stejně tak si můžu přijít k tomu, že prostě zhlednu nějaké video a třeba zjistím v 15. minutě, že tady toto je přesně to, pro co jsem si přišel. A já už k tomu videu ani k tomu člověku už v životě nemusím přijít, protože pro co jsem si přišel, tak jsem tam ťukl. A můžu úplně v pohodě začít aplikovat ve svém životě a říct, jo, ty blaho, tady toto mě třeba jako inspirovalo, tak si to budu vyzkoušet. Já nepotřebuju přece být veden někým. Nikomu neříkám, nechte se vést. Já všem prostě doporučuju, začněte vést sami sebe ve svém vlastním životě. A upřímně, návody, kterých vlastně jako je i videí,
i formy vlastně pojmenování, myslím, těch dýchánků, témata ve skupinách, pět pilířů zdraví, označení, filtrů, průvodci a spousty dalších vlastně jako částí, které jako třeba, já nevím, je tam materiál na 3/4 roku, ale pokud si to všechno zvládl projít, tak klobouk dolů. A samozřejmě, jestli někdo, jak už jsem to naznačoval, nemá čas a prostor vlastně třeba si přijít pro nějakou informaci a začít ji zkoušet svým vlastním způsobem a chce to udělat efektivněji na základě toho, co už třeba jako já jsem vypozoroval, tak jsou tam možnosti návodu komplexních, jsou tam možnosti programu, ale spouštíme opravdu to čas od času a nedělám to z důvodu toho, že máme vysokou potřebu vydělávat peníze, protože v momentě, kdy se projeví v vašem životě vydělávání peněz jako primární cíl jakékoliv činnosti ve tvorbě, tak je konec, je definitiva, je úplně prostě definitivně ukončeno jakékoliv normální, řešitelné prostě tvůrčí prostředí a samozřejmě všichni lidé, kteří jim to trochu pálí, na to dřív nebo později velmi rychle přijdou, že prostě není vaším cílem jim pomoct, ale že, nebo nějakým způsobem být prospěšný, ale že prostě jste si přišli vydělat prostě peníze a že to máte na párku. A proto já říkám na férovku a od začátku, že já nikomu pomáhat nechci. Mojím cílem je, aby si lidi pomáhali sami, aby si našli, máte možnost si to najít. Já tady nepředkládám informace na stříbrném tace, abych vás vedl někam a vůbec se do té role nepasuju. A říkal jsem to jasně xkrát. Vy si můžete najít, co chcete, co upotřebíte a vemte si to, využijte, jak je Paretův princip, prostě 20% ideálně a využijte to, co uznáte za vhodné, nebo je možnost nějakým způsobem se třeba vidět, kde prostě teď jsem říkal i o Rusavách, jak jsem to říkal na začátku a ještě to tu jednou pustím, aby bylo jasné ten odkaz 5pz.cz/rusava/zájemci, že na těch Rusavách je prostě plno, bohužel je to prostě přeplněno, všechny 4 termíny, a jelikož jsme prostě nějakým způsobem nebyli schopni to teďka ve větší míře dát dohromady, tak ti, kteří chtějí, ti, kteří to cítí a se kterými to rezonuje, mohou na ty semináře, na ten seminář Cestou k sobě vlastně jít to vyzkoušet v nějaké míře třeba těch 3 dnů v souvislostech všech těch 5 pilířů, které vlastně jako ten systém té práce se sebou v jednoduchosti můžou měnit. Ale i díky té online formě tady máte spoustu možností vlastně jiných, které i ve většině, jak už jsem řekl, jsou vám k dispozici zdarma. A stejně jako mou povinností není nic vysvětlovat, protože není, tak se vaší povinností není mě poslouchat vůbec. Jo? Tady jako nikdo není vlastně jako nucen k ničemu. Všichni jenom můžeme, nic nemusíme. Akorát naše mysl nám říká, že máme pořád jako ty tendence k tomu, že jako něco prostě nás nutí fakt jako něco muset dělat, jo. Není to potřeba. Takže to jenom k tomu, abych to odpověděl na tu otázku, protože jsem si ji nevšiml a moc se omlouvám, že jsem si všiml až teďka. A tak, takže programy 21 dní, jako je detox, nebo stabilizuj se, nebo zhubnu za 20 dní, které tam máme, to není vůbec nutné. Je to jenom možnost, jakým způsobem k tomu přistoupit, když třeba to chci řešit efektivněji, nemám čas na to prostě jako si to hledat sám, nebo jakýmkoliv způsobem řešit. A to je vše, stejně jako ty pusty v souvislostech, které jsme teďka ukončovali a budeme dávat díky tomu obrovskému převisu, já jenom reaguju na to, jakým způsobem to funguje, tak dávat naprosto nezávazně zítra vlastně příspěvku ráno do skupiny 5 pilířů zdraví k dispozici. Jo? Je to vlastně věc, která se jenom děje. A nikdo nic nemusí. A pokud někdo uvažuje nad tím, že třeba energie nějaké hodnoty někde je v nepořádku, tak je to taky možnost. To je jako, jo, to není nic proti ničemu. Jo, je to jenom hodnocení. Vemte si, že vlastně tady ty věci všechny jsou nějaké jako principy hodnocení nějakých jako elementů, nějaké práce někoho a vyžadování nějakých informací od toho, že jako je povinné něco dělat, není. Já nejsem povinen dělat vůbec nic, stejně jako vy nejste povinni dělat taky vůbec nic. To je to jenom dobrovolnost, možnost. A tady v tom je právě to uvolnění, když člověk zjistí, že nemusí. A taky, jak ještě jednou opakuju, jak Mark Manson v té nádherné, úžasné, skvělé, jednoduché knížce říká, že je velmi důmyslné umění, jak mít věci u prdele. A to je fakt jako for, který když jako nastane, tak se spousta věcí v tom životě zjednoduší, včetně vašich závislostí. Takže sumarizaci jsem udělal, věřím, před chvílí, vlastně, když jsem říkal,
postupně, co je dobré s tou závislostí udělat, jak se jí zbavit ve smyslu převedení pozornosti a opravdu reálného projití tím, co tu závislost tvoří. A věřím, že prostě i tady toto, já neříkám, že vám to musí pomoct, jo? To je jenom o tom si to zkoušet, začít se sobě věnovat a třeba se spoustu věcí prostě změní a začne se vytvářet ta realita jiným směrem. Není důležité, co se vám děje, ale je důležité, jak na to reagujete. Mějte krásný večer, nezapomeňte, že rozdělat radost, nezapomeňte, že funkční dýchání je základ a budu se těšit na příštích dýchancích a na téma, které vy vyberete, protože z nich čerpáme to, co vás zajímá a jestli máme možnost Peťkou nějak k tomu přispět a máme vlastní zkušenost a prožitek vlastně z toho, tak to jenom dáváme dohromady a vytváříme skupinu lidí, kteří mají zájem na tom, aby na sobě funkčně pracovali sami.